Půjč mi krém, jo? Vem si. Na skoro. Božka, chceš pomeranč? Mhm. Chytej. Děkuju. Hello, máš hodinky? Mám. Prosím tě, řekni mi, až bude za 12:30, ale určitě, jo? Jdou ti přesně? Jdou. Co máš tak důležitý? Mám zatelefonovat jednomu režisérovi. 12:30 prej bude určitě doma. Buď klidná, máš čas. Už aby bylo léto, budu zas chodit na boso. Já ty punčopy nestačím spravovat. Tomáš, vem si moje. Právě jsem si je dole koupila. Ale to přece nejde, když tě sama potřebuješ. Mám jich doma dost. Ty mě vážně chceš dát. A to nestojí za řeč. Tak ti teda děkuju. Je, papučinky. A těch je škoda do práce, budu je nosit na večer. Ty jsi báječná, Heleno. To je toho. Viktor mi dá, co chci. Takovýho ses měla vybrat.